Nazdar přátelé na Hero Hero, já vás vítám u tohoto videa, nebudeme to zdržovat a vrhneme se na dnešní téma a to zní, možná v popisku to vidíte nějak nebo nevím, každopádně toto téma k tomuto videu, kurva to je úvod, zní Venca Mikulášek v Clash of the Stars a teoretický nebo možný zápas se mnou, s mojí osobou. OK, já než se jako vrhnu k samotnému tady tomuto tématu, tak musím říct, že on mě označil asi ve dvou nebo ve třech videích a já jsem si toho všiml, nebo jako ve videích, ve stories, v Insta stories, a já jsem si toho všiml až, myslím, po druhé nebo po třetí, co mě jako sdílel. A nevěděl jsem, že je to on, já jsem si myslel, že je to fake, protože on má napsaný nějak Václav Mikukášek MMA. On tam nemá Mikulášek, ale Mikukášek. Jo, tak já nevím, jestli měl smazaný jako profil a teď má novej a psal to, že se upsal, ale prostě na mě to vyskočilo a tam bylo Václav Mikukášek, jo, říká, no tak to bude nějaký fake a víc jsem to neřešil, jo. A pak právě, až mi to kdo si přezdíl, říkal, ale to je Venca. Říká, není to Venca, ať se pičo podívej, jak je to napsaný. Ne, fakt je to on. Tak až potom jsem vlastně teprve zjistil, až x dní, nebo možná dva týdny potom, co mě poprvé nějak sdílel. On tam sdílel nejenom mě, on tam sdílel mě, Grznára a myslím ještě jednoho, nebo nechci úplně kecat, ale mě a Grznára tam sdílel, jakože teoretické možné budoucí soupeře v Clash of the Stars. OK, tak si o tom jdeme popovídat, když už jsem vlastně zjistil, že to bylo mířeno tedy i na mě. A já se hned na úvod vlastně, kdyby musím omluvit mému trenérovi, protože s mým trenérem samozřejmě konzultují budoucí zápasy, budoucí možné zápasy, jak bychom se k tomu postavili a tak dál, ale o tomto jsme se ještě vůbec nebavili, já si ani se jako bavit nebudem, protože hned na úvod můžu vyspoilerovat, že rozhodně v nejbližší době zápas mezi mnou a Václavem Mikuláškem nebo Mikukáškem není v plánu. Budoucnost samozřejmě kdo ví, jo? Kdo ví, jak všechno bude probíhat a tak dál, však to znáte, ale v nejbližší době rozhodně ne. Ten důvod úplně ten pro mě nejzákladnější a asi nejzásadnější důvod je ten, že Václav Mikulášek je velice dobrý postojář, je to profík, má za sebou samozřejmě desítky a desítky zápasů, profi zápasů a já jsem ten typ člověka, fightera, amatérského fightera, který ví, kde jsou nějaké jeho hranice, a nebojí se jít do zápasu s těžkým soupeřem, ale jsem ten typ fightera, který chce jít do zápasu se soupeřem, u kterého ví, že by ho mohl porazit, že by to mohl být vyrovnaný, třeba těžký zápas, třeba vyrovnaný zápas, třeba zápas, kde spíš bych prohrál, než bych vyhrál, to mi nedělá problém, ale já vám vysvětlím, proč vlastně mi hnedka naskočila jedna věc, že v nejbližší době je to nereálné, vlastně podobně jako s Alexem Cvernou. Ten důvod je úplně jednoduchý. Můj trenér, jako můj hlavní trenér je Peťa Bartoněk a ten vlastně s Vencou Mikuláškem v OKTAGONu měl zápas. Ten zápas byl vlastně hodně vyrovnaný. Venca Mikulášek byl vlastně favorit, Peťa Bartoněk byl outsider a když začal zápas, tak vlastně dokonce se já nevím, jestli to byl Typář nebo Fortuna, to jedno, tak v tom živým vysílání se to dokonce přelilo, že chvilku byl Peťa Bartoněk favorit, ale zápas skončil tak, že dvě vteřiny před koncem prvního kola ho vlastně Venca Mikulášek Peťu Bartoňka na zemi Grand and Pounden tak z boku vlastně ukončil dvě vteřiny před koncem prvního kola, hrozná smula, ale Venca Mikulášek vyhrál. No a co chci říct, že ten zápas byl v celém průběhu jako hodně vyrovnaný, přelívalo se to, šli do sebe fakt jako dobře, ten zápas je fakt strašně krásný, kdo ho neviděl, tak se podívejte, Václav Mikulášek versus Petr Bartoněk, krásný zápas. No a co chci říct, že můj trenér Peťa Bartoněk tam právě prohrál. A pro mě je to jasná nějaká ukázka, protože oni byli vyrovnaní. Ale co chci říct, tak ten zápas mezi Mikuláškem a Bartoňkem byl vyrovnaný a já vím, jak teďka vypadají sparingy mezi mnou a Peťou Bartoňkem, tedy mým hlavním trenérem. A to je jednoduše takové, že když Peťa jde ostřeji,
jde víc jak na 50, prostě nej na 70, 80, více procent, tak mě prostě mlátí, tak mě prostě bije při tom sparingu. Samozřejmě Peťa Bartoněk je jako hlavně zemář, že jo, on je mistr České republiky v řecko-římském zápase a tady v těchhle, takže jako když jdeme na zem, do grapplingu, do wrestlingu, tak on těma zkušenostma, i když já jsem silnější než on silově, tak on se mnou dělá úplně co chce, prostě jo, absolutně, absolutně, jo, prostě já tu sílu nemám ani jak využít, jo, prostě vůbec, dělá si se mnou co chce, ale i v tom postoji mě prostě mlátí, i v tom postoji mě bije a jde to poznat. Když jedeme, my jsme jeli jenom párkrát nějaký sparingy a když třeba první kolo, kdy já jsem ještě plný energie, tak jsem schopnej s ním uhrát nějakou rozumnou hru, ale prostě ve všech ohledech je lepší než já. A jít takhle do zápasu s Vencou Mikuláškem, tak na rovinu, není to o tom, že bych se bál, jako já se nebojím prohry, nebojím se těžkých tvrdých úderů, nebojím se KOčka, v životě se ještě KOčko nedostal, jo, ve výsledku jsem ani pořádně nebyl v životě ještě nahulený. Jo. Je sranda, že nejvíc, co jsem dostal dýmič na tréninku, tak bylo do solaru, kdy se nemohl popadnout dech, ty vole. Tak to bylo tvrdší než třeba některý fakt těžký údery do hlavy, co jsem byl schopný tak nějak snést. Ale co chci říct, že kdybych já šel teďka v této době, když to natáčím, tedy konec roku 2023, tak můj souboj mezi mnou a Vencou by byl 9:1, že prostě 90% na ní, že by vyhrál. Jo? Nějaká malá šance, že bych Vencu byl schopný nějak dát, tam samozřejmě, ale je opravdu malá, je malinká a Venca Mikulášek by mě aktuálně z největší pravděpodobností přejel. To je realita, to je tak, jak to vidím a troufnu si říct tak, jak to je. Kdyby mi Clash tento zápas nabídl, tak ale musím říci, že já bych si řekl schválně nějakou raketu částku, kterou kdyby mi asi dali, tak bych do toho šel. Pochopte, já nemám problémy do zápasu s Vencou Mikuláškem, mě když on porazí, já nemám co ztratit, jo, všechny tady tyhle věci, mě by to jako nevadilo s nimi do zápasu, jen si myslím, že je to, já nemám důvod ho vyzývat, my se známe, troufnu si říct, že jsme tak nějak jako známí, kamarádi, možná silný slovo, ale oba dva, jak já Vencu, tak Venca mě se jako respektujeme, vždycky jsme se k sobě chovali slušně, my jsme se viděli všude asi 4x, 5x, vždycky jsme se prohodili pár slov a jako za mě je to takovej jako výstřední typek, ale nikdy jsme spolu neměli žádný spor, tak nějak si rozumíme, takže jako já nemám důvod ho vyzývat, jestli on by chtěl jako vyzvat mě a Clashi by se to líbilo a jak říkám, Clash by mi nabídl vejvar, tak asi jako proč ne, ale aktuálně to vidím tak, jak jsem vám teďka řekl, jo? Ten zápas by byl zřejmě jednostranný, má šance na výhru by byla malá, byla by tam, si troufnu říct, ale malá, takže jako musel by to fakt hodně chtít Clash a prostě jo, nabídnout mi pěknou částku. Já to asi uzavřu tím, že aktuálně teďka se posunulo nějaké jednání Clashe a mého budoucího soupeře. Jsou tam nějaké možnosti. Jedna možnost, se přiznám, že se mi hodně líbí, protože by to byl velice zajímavý sportovec, který je lepší než já, zkušenější než já, ale to doufnu si říct, že hratelný na to, abych ho byl schopný porazit a to se mi celkem hodně líbí, že by to byl fakt vyrovnaný zápas. Takže to teďka i Clash jako jedna, pak tam jsou samozřejmě na rovinu nějaký cringe věci, jo, jasný, je tam jeden prostě cringe soupeř, který ale by měl největší sledovanost, buďme upřímní, a další prostě píčoviny. Jarda Kotlár, ten je mimo, protože neumí zápasit, netrénuje, neposouvá se, takže to je o ničem a i z dalších věcí, ale o tom toto video není. K Vencovi Mikuláškovi teda jsem chtěl říct tady toto. Na závěr snad jenom Venca bude zápasit v Clashi 7, vím s kým bude zápasit a jako jo, asi mě nebudou zajímat ty věci okolo, ale na samotný zápas samozřejmě, že se podívám. A jako jo, pro lidi si myslím, že to bude zajímavé, protože to budou dvě výrazné osoby, jak Venca, tak jeho soupeř. Proč ne? A co bude dál, to se uvidí. Mě každopádně uvidíte na Clashi 8 a na Clashi 9. Teďka na sedmičce budu pouze jako host, užiju si to s přítelkyní jako host. Konečně se nažereme na cateringu, tentokrát jsme se, nebo já jsem se nenajedl, přítelkyně jo, já bohužel. Tak přítelkyně prej taky ne, se nenajedla na cateringu. Každopádně já vůbec, ona tam, ale když tam jednou byla, ne? Vodu a kafe, no aspoň něco, já jsem neměl ani to. Takže teďka si to užiju aspoň takto, s přítelkyní teda, vyžereme catering a podíváme se na zápasy, ale potom osmička, devítka, Clash bude má. A vypadá to, že to bude fakt zase hodně zajímavý soupeři, kurva, už se těším.
ale to teď nechme bejt. Co jsem chtěl říct, v tomto videu jsem řekl, budu rád za nějaké vaše poznatky, názory a další věci, díky, že jste koukali až sem a zdar.